Prvním laskavcem druhé série a 13. celkem je Jiří Klein z Nového Jičína. Městskou policii obrátil doslova na ruby. Do státní správy totiž přináší svobodné principy a spíš než spoluobčany kárat, se jim snaží pomáhat. Pokud v tom dní někomu aspoň malinkým kousíčkem pomůžu, pokud někomu prostě můžu být inspirací, nebo někomu jenom třeba udělám úspěch na rtu, tak ten den pro mě není ztracený a byl něčím příjemný a přínosný. Věnovat své srdce dětem v Kambodži se rozhodla Veronika Pospíšilová z Českých Budějovic. Energická a věčně usměvavá Verča založila rodinnou neziskovou organizaci, která pomáhá dětem z chudých asijských vesnic ke vzdělání. Dnes díky Veronice mohou děti docházet do dvou nových škol. To, že člověk nějakým způsobem se zapojí sice v Kambodži nebo kdekoliv na světě, tak si myslím, že to může velmi pomoct i tomu veřejnému prostoru tady u nás, protože se snaží šířit tu myšlenku toho dobra a té laskavosti, která je právě důležitá všude ve světě. Znovu navštěvovat školu mohou díky Jiřímu Stárkovi i čeští seniori. Založil pro ně Akademii umění a kultury, kde se mohou učit hrát nehudební nástroje, malovat nebo hrát divadlo. Lidé v důchodovém věku tak vidí, že není pozdě se seberealizovat a ještě více si užívat života. Škola tady není pro školu, škola je pro život. Je to zkrátka o přemýšlení o té škole jako ne o instituci, která učí na housle, ale prostřednictvím učení na housle děláte krásný lidi. A dělat krásné lidi se pokouší i Libor Hoření z Brna. Tento mladý podnikatel vymyslel způsob, jak ve společnosti šířit laskavé činy. Na brněnském zelném trhu totiž za jeho kávu nezaplatíte penězi, ale právě dobrým skutkem. Spouští tak lavinu pozitivní energie. Já věřím tomu, že v každém člověku je dobro. Úplně ve všech je, ale postupně tak se na člověka na základě jeho zkušeností nabaluje různý, kdo ví co, víc a víc. A člověk často zapomene, že to dobro vlastně pomáhá a léčí a je pro nás přirozený. Zvelebovat pro změnu přírodu se rozhodl jeden z následovníků muže, který sázel stromy, Václav Klapetek z Dobroslavic na Opavsku. Ale i 37 bříz, kterou vysadil, i nedalekou studánku, kterou zvelebil, propojil naučnou procházkou. Václavovi činy v lidech a hlavně v dětech probouzí lásku k přírodě. Mě nemotivuje to, že všichni lidi nebudou počítače, ale to je až vedlejší efekt, který sice je fajn, jsem za něho rád, ale nedělám to proto, já to dělám pro sebe. To je možná to zní sobecky, ale důležité mít rád sám sebe a dělat věci, které mě baví. Přírodě se věnuje i Kateřina Soukupová ze Samoty nedaleko Chvaletic. Spolu s manželem vybudovala unikátní záchrannou stanici pro veverky, lépe řečeno rodinné zázemí. V něm pečuje o stovky osiřelých veverčích mláďat ročně a většině z nich pomůže k návratu do přírody. Když jsem viděla to mláďátko na pokraji smrti, který potom žije spokojeně v přírodě, má 3x mláďata ročně, staví si vlastní hnízda, je úplně divoký, jako žije plnohodnotný život a je naprosto šťastný, tak prostě vím, že to má smysl, že mělo smysl to pro něj udělat. Tisícům lidí v nouzi pak pomáhá Věra Doušová z Chaber u Prahy, a to hned v několika rovinách. Velkou měrou se skrze potravinovou banku podílela na zlepšení fungování a zvýšení povědomí o záchraně potravin. Humanitární bance navíc zaměstnává lidi, kteří sami jsou či byli potřebnými. Vedle toho podniká výpravy do severských zemí, aby do Česka dovezla zdravotní pomůcky nemocným. A dodnes je tady tato skromná a laskavá dáma i pro volyňské Čechy, kterých po černobylské katastrofě zachránila téměř 2000. Když vy do někoho vkládáte něco hezkého, tak můžete očekávat a doufat, že on zase to samý vloží někam jinam, kde je to potřeba. A tak bych řekla, že tak to má být. Světlo v naprosté tmě pomáhá najít nevidomým a slabozrakým Renata Moravcová z Dobrušky. Od svých 30 let je sama nevidomá a tak dospělým a hlavně dětem dokazuje, že tmy se bát nemusí. Nesmírně pozitivní Renata se především podílí na veřejném životě. Propojuje totiž svět nevidomých a koukavců, jak říká lidem, kteří vidí. Vždycky lidi musí vědět, že když jsou na světě, ať se jim stane cokoliv a život je srazí na kolena, tak jako jsme na tom světě, aby jsme si ho užili, tak nemá cenu na těch kolenou zůstat, ale člověk se musí postavit a jít dál. A vždycky se najde nějaký důvod, proč jít dál.
Na hraně světla a tmy se pohybuje i dětská sestra Pavla Metková z Olomouce. Na hemato-onkologickém oddělení fakultní nemocnice pomáhá plnit přání malých pacientů, které další ráno čekat nemusí. Založila tradici věncování, tedy vytváření adventních věnců, na který se podílí sestřičky, vyléčené děti, rodiče i přátelé. Z výdělku za tyto věnce pak oddělení čerpá po celý rok, od Ježíška po oslavy dětských narozenin. Smysluplných kratochvílí pro děti vymýšlí Pavla celou řadu. To, že ty děti se tady dokážou smát, že je dokážem rozesmát, že s nimi dokážem blbnout, že dokážem pro ně vymýšlet, to je prostě paráda. Dětem pomáhá i Stanislava Bašatová z Libušína, a to s pohybovou vadou zvanou golfová noha. Založila vlastní spolek, prostřednictvím kterého pomáhá šířit informace o tomto ojedinělém onemocnění, motivovat postižené rodiny i tuzemské lékaře pro specializaci na tuto chorobu. Často mi zavolá maminka, která čeká miminko, je vyděšená, protože když jí to řekne lékař a neřekne jí k tomu žádné další informace, tak její první myšlenka, která jí napadne, je, že dítě nebude nikdy v životě chodit. A já mám hroznou radost, když jí můžu vysvětlit nebo i ukázat, že ty děti mají úplně normální život. Děti z ulice zase staví na nohy Stanislav Sadílek. U Máchova jezera provozuje kemp i knedlíkárnu, ve které ubytovává i zaměstnává zoufalé bytosti, často závislé na drogách, alkoholu a automatech. Kromě práce, zázemí a terapie učí mladé trosečníky opětovně společensky fungovat a najít smysl života. Myslím, že člověk ze sebe má něco odevzdat jako pro ten celek. Já vím, že to zní jako fráze, dneska se to moc nenosí, jo. Ale v podstatě, jestliže chceme, aby se ta společnost rozvíjela, jo, tak bychom každý měli přesáhnout i mimo rámec té své rodiny. Sluncem tentokrát na poli romské komunity je náš zatím poslední laskavec Emil Voráč z Chodova. Se svým spolkem pomáhá sociálně slabým nejen ve vyloučených lokalitách. Od vyřizování úředních povinností po distribuci potravin tisícům potřebným. Především se ale věnuje dětem i mladistvím a motivuje je k lepšímu životu. Já se snažím všem těm lidem, kteří prostě nemají tu hrdost, kteří trpí tím, že prostě jsou Romama a že je na ně útočeno, tak se snažím nějakým způsobem působit na ty lidi a říkat jim, že je potřeba být hrdej, ať jsem kýmkoliv, ale měl bych být také příkladem, a to tím, co dělám. Všechny tyto příběhy 12 oceněných mají něco společného. Kromě přesahu svých činů dělají tyto aktivity nad rámec povinností a zcela nezištně. Laskavost je pro ně samozřejmá. Inspirujme se. K laskavosti mnohdy stačí jediný krok.